Zdravím vás lidi u dnešního videa a zase si zahrajeme Roblox. Sice jste si nepsali o druhý part, ale prostě si zahrajeme Roblox zase s kámošem. Zase já. Jo. Čaute. Takže zahrajeme si nějaký parkour, pros. OK. Nebo Find the Simpsons. Jo. To. Kámo. Co parkour? Tam tam jsou taky parkoury. Tak jo. Jsou taky parkoury. Tak jo, ale nemůžeme nadávat, protože jako já to dám určitě pro děti, vole. A můžeme říkat vole. To děti taky můžou říkat vole, chápeš? Prostě. Nango. Ne. Namsu. Ne. Jak to, že to musí být všude? Jo, to jde Homer. Jestli. Já jsem super hrdina. To je to nový. Je, no. Takhle to nebylo. Pecka. Update novej. Vypadá to hůř, ale. Jako jo. Ale nějaký lidi to mají jinak. Nějakým lidem se to líbí. Ne. Oni vymazali tu část. Protože to byl Halloween. Jo, no. Vypadá to přijde o další Halloween. To chci. Jo. To je tam nový. Já mám bruslích. Počkej. Jaká budeš, jaká koň. Jo, tohle. Ale kámo, je to trošičku lepší pro mě. Jako není to úplně nejlepší, ale je to dobrý. No ale je ten update dobrý, jako. Za mě ani. Ježiš. Sakra. Já se celou dobu divím, proč jsou na zadním okně. Proč nejsou třeba na předním, že jo? Dneska najdeme všechny postavy. Nejdem. To part 2. Jo, part 2 bude, že najdeme ty postavy. Možná to bude i na part 3. Alien. Tak Maggie, mám tě, holčička malá. Prostě holčička malá. Golden Key. A pak bude přemýšlení. Jsme nahoře pořád napsané Co máš těch? 44. Jo. Já to provedu. Tady je něco nového. Co? Tak, na zahradě. Kamo, viděl jsi? Myslím si nový ve filmu. Jo. Kapula. A tam něco, ale tam je vrtulník, já jsem koukala na plek. Jsem našel Bartovýho. Tam je vrtulník, vidím. Jo. To vidíš dobře. No, tam je nějaká čára. Ne, tamhle to, ne. Vidím postavu. Jo. O ten update se mi líbí. Lepší to bylo předtím. Jako jo, ale je to aspoň dobrý update. Musíme uznat. Já bych jako nehejtil.
Kamo, já bych chtěl vypnout ten speed. Kamo, máš umra. Jo? Znazinio. Kamo, škoda, že nejde vypnout ten speed. Nejdu se, buď chill guy. Patapé nebo to a to, co lesling. Co? Patapé nebo tu a to jsou to lesling. Patapem. Kamo, brainroti už nejsou ani moc dobrý. Jsou, ale ne nejlepší, kamo. Kamo, koukej, kde jsem já. Proč? Proč ty je navždy proč ty necholí ten speed? Že jo? Na tenhle parkour je to zrovna nejhorší. XD. Nejhorší update. Pro někoho je to úplně jinak. Kamo. Já mám rád ty lidi, co už to mají dřív. To je srágura. Ne. Messi nebo Ronaldo, pište do komentářů. Ano. Ale nezapomenu zapnout! Chceš něco vidět? Minulý update byl lepší. Zdechnul jsem před koncem. Vydáme minko. Nejhorší parkour. Proč tam dali tenhle parkour? Proč? Proč se tam tak debilně chodí? A proč je to tak malý? Proč to není... Máš snowball. Jo, proč to není větší třeba, že jo? No to mám já vidět. Kamo? Ano. Můj šťastný den. Mami. Konečně. Po cestě nervů jí mám. Kamo, koukej. Kamo. To jsem byl já. Už. Tebe si vezmu. Mám jich 56. Jo. Kdyby tyhle tam spíra, aby jsem byl... Já jich mám 19. A kdy potom? Já vím. To vidím. Konečně už jsem v nebi. No bude trošičku těžký najít všechny, ale to je jedno, že jo. Dneska nenajdeme všechny. Ano. Jo, možná to bude i na part 3, ale to nebude vadit vám lidem, že jo. Jste nejlepší. Vy máte rádi video. Jo. Vojta Fandusov. Jsem debil. Já jsem debil. Pravda. Já jsem to minul. Je pravda, že jsi debil. No, protože já jsem to minul. Jak jsem padal jak jsem padal od tamtud. No tak co dělám? Ještě co jsem dělal? Co? Koukej. Víííí.
to viděl. Mě odstranili ty auta, to je snad noční můra.